Tak zelený. Dívej, jaký je to rozdíl. To tam zelený počet. Takže zelený bude. Už jsem vybavený. Tam jak ti to nepropadne. To je další šok. Jak se jmenovala? Ty se střídali občas. A to je tady vedle mě. Tak jedem na taky jsi to vyplejskla, akorát, že já jsem si myslela, že to hele, ty máš já moc prostředek, Ondra bude mít zadek. Taky tady zaletadlo. Zase ČSA. Přistál nějaký buď Airbus nebo Boeing. Boeing. Malý Airbus 320. Třeba ještě něco jiného. Člověče, nespomenu si, jak se to... Prděla jde na start. Asi soukromák nějaký. Tam na té tribunce, na té druhé, je tenhle typ popsaný. Embraer, nebo tak nějak se jmenuje. Hele, prděla. Prděla. Jsi tak rychlý, že jsi to stigneš. Máš ho? Nemám. Jak se jmenuje? Ale přistává to. A co to za letadlo? Já už jsem otvíral zadek. Tak zatím čau. Ale tady je Za 20 minut už něco slyšel nějaký ženský hlas nebo co, ale řekl, že je sám. To bude ruský. Jo, to je ruský, no. To byl jenom ten první. Aj mám ho!
teoreticky by měl přijet ještě Standa a jo, taky možná něco říká, ale ten asi ne. Ale nevím, uvidíme. Jo, jasně no, ale tak jako, tak je zítra na to. Nastartovalo motory. Tak jo, tak zatím, čau. Letu, lidi no a pak tam z těch... Je. A tamhle z toho domečku, oni tam rovnou takovým pobotem. Tím jsme. Tady ale kdyby místo tady jsme akorát pouští ty kola. Jo, říká, že... Jako mě nepřijde, že by byla taková zima, ale jim určitě zima nebude. Hele. ATR. To je asi to ATR, zase vrtulové, to jsou ty státy. Nic tam nebudu. Už to stačí a dívej se. ČSA. Asi čím. To jsou na krátký tratě. ČSA. To jsi pres. Mičku, já tě odvezu opravdu do toho auta. Lafoky a stav. Je to stejné. Zoologický byl celý den. Ještě jakoby, jak je Kačka s Lubou, že jo, s Lubošem, tak její segra, já jsem si vždycky od malička jako kamaráda, tak ty tam jsou taky. Takže uvidíme, no. Já jsem řekla, že jako ona říkala, že jako spousta lidí jako se zapisuje do více školek, takže tam budou mít jako že jim tam někdo ještě. Ale už startuje to mít. 20. To je ten krytý. Ne, to je ten Ural, to je ten model, jak se ti líbilo. Se ti líbilo. Víš, já taky chci vidět. Jo, dobré. Lepší, no podle toho, co chceš vidět. Jo, on tam vlastně jenom... Tam se bude otáčet. Tam se jenom otáčet. Tam ho vidíš vliv na focení pomalu, jako pomalej. Tak tady pojede taky chviličku pomalu, no. Ten domeček. Bude dosada tady, že jo? No. Trýskáč. A je to státní nebo je to soukromé? A tak zavře je to dobrý. Takže taková... To nevím. To je OK, to je ČES. Hele, já v tu středu, já jsem byla úplně hotová. Já jsem taky. Jak jsme přijeli z toho parku, jako nohy. Mě ani nebolely nohy, ale já jsem ve čtvrtek ráno nemohla. Sejtí, hele. Tak my jsme přijeli asi před půl hodinkou. To český. Jak jsem ti zapomněl upozornit, že to bylo ČSA. Teď se to kontroluju. OK.
prasátek, koukej, vrtulák. OK. Asi si to půjde, protože skoro každý to Jo, no. Kamion. To si děláš srandu, ne? Počkej, teď to bude zase u nás, jo? To je malý. Tak už to přiletí. Za chviličku očekávané letadlo A380. Tak to necháme, abyste viděli tady záběr. Tam už letí, jestli jste viděli. Už to bude. Haló lidi. Běž si tady před tu tyčku. Já se to jdu asi užít. Tam už možná kousek vidíte. Ještě daleko, už tady bude. Už tu skoro je. Já mám vyzvednutýho Vojtíčka, tak to už já neunesu. Já jsem to ještě nikdy neviděla, nikomu to neříkejte, sorry. No jo, ale už ho vidím, bude modrý. Tak už tu je. A bílý. Tak Vojtík, koukej. Tak to je mega velké. Oh. Tak to je To je Koreje. Krásný. Tak to je mega. Ano.